Takže ahoj, já vás vítám u mého videa a dneska to bude jedno slovo. Takže už se na to moc těším a mám to tady napsaný v sešitě, protože teďkon právě, že jsem si vybila notebook, takže ho nevím a musela jsem si to napsat do sešitu. Takže mám tady 23 otázek, na které budu odpovídat jedním slovem. Nevím, jestli se mi to povede, ale tak jako budíš. Jinak, jestli chcete vidět, co dneska na sobě, tak je to takovýhle triko, tílko. Je to takový, jakože byste vidět břicho a normálně, asi se vystoupnu na živé a normálně takovýhle legíny růžový, takže úplně v pohodě a jdeme asi na to. Takže tvoje vlasy, hnědý, oblíbená věc, elektronika, sen z minulé noci, žádný, oblíbené pití, sever, auto snů, Ferrari, můj strach, z neúspěchu. Čím chci být za 10 let? Bohatá. S kým jsem trávila minulý večer? S postelí? Co nejsem? No, tak nejsem nemyšlená. Co mám na sobě? Triko? Mělo to být jedno slovo, takže říkám jenom triko. Co jsem naposled jedla? Takže naposled jsem jedla... Co jsem to naposled jedla? Asi mrkev. Ne, jabko. Jabko nebo mrkev, teď nevím. Teď prostě nevím. Můj život. Nic moc. Moje nálada? Fajn. Moje léto? So good. Dobrý. Když jsem se naposled smála? No. Škola? Nejoblíbenější víkendová činnost? Nákupy? Šeby? Můj počítač? Jakou má barvu? Černý. Pivo? Zima? Léto. Dovolená? Nebude. Na mé posteli? Na mé posteli? Povlečení. Láska? Ta mě ještě nepotkala. To bylo ta mě ještě. To byly 4 slova. Ježišmarja. Takže láska. Škola. Škola, no. Magoři, menší Magoři. No, takže to bylo všechno.
A dneska jsem na to neměla tak trošku ani náladu, ale prostě jsem si řekla, že to natočím. Protože jsem měla čas, tak jsem si řekla, jsem si vyhledala otázky a zadala jsem to. Takže, jestli se vám to líbilo, tak mi řekněte, napište, já se omlouvám, tak nepište mi, prostě mi dejte like, odběr, třeba i koment a to bude asi tak všechno, co jsem vám chtěla říct. A já dneska mám culík a oblečení jsem vám ukazovala a je mi zima, takže si na sebe asi oblíknu mikinu. A jinak jsem vám chtěla říct ještě, neupravuju videa, protože nevím, no, možná je to hezký, ale já prostě nechci upravovat, mně se to nelíbí to upravovat, nebo jakože je to hezký, jo, ale tak jako já prostě nemám na to pak čas, prostě úplně baví jen natáčet, ne nějak upravovat a tak. Takže to asi všechno, no a mějte se hezky a užijte si Velikonoce a to je všechno. Takže se mějte hezky, ahoj.